Ahoj, jsem Tomáš z eFlorbalu a dneska se spolu podíváme, jak pokládat sportovní povrch Runway 2.0. Tak, než položíme povrch, musíme si říct něco o tom, na jakou plochu ho budeme pokládat. Samozřejmě můžeš ho položit kamkoliv, na beton, na trávu, na hlínu, v podstatě na dřevo, jak uznáš za vhodné. Ovšem nejlepší vlastnosti má povrch tehdy, když ho položíš na nějakou zpevněnou plochu. Třeba u nás máme na trávníku položený štěrk. Zašli jsme se štěrkem frakce 16:32, ten jsme upěchovali pěchem, na to jsme dali štěrk frakce 6/8, taky jsme ho upěchovali a úplně nejlepší varianta, co můžeš udělat, je, že ho doplníš o geotextíly. Pojďme tedy na skládání hřiště. Máš hned několik variant. Ta první je, že vezmeš jednotlivé desky a přibiješ je k sobě gumovým kladivkem. Tady do těch zámečků dáš tyhle ty kolíčky a hotovo. Druhá varianta je, že si předchystáš takovouhle velkoformátovou desku, která má v sobě v našem případě 16 kousků. A takto skládat hřiště už je tak 10x rychlejší. Tak, teď se na to podíváme ještě jednou a to z detailu. Takže jak spojit dvě desky k sobě? Je to naprosto jednoduché. Tady jedna deska má takové zobáčky, dva. A tady druhá deska má dvě takové poutka. Vezmeš desky k sobě, přiložíš je tak, aby zobáček byl v poutku a pak už jenom zacvakneš. Nic těžkého na tom není. Tak hotovo. Hřiště 150 metrů čtverečních plus minus 2 hodiny v jednom člověku, takže pokládka hřiště je opravdu snadná a rychlá. A teď už mi nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, takže ahoj u příštího videa.